Jo, jsme mysleli krásný, zvlášť po tom velkém výpadku tréninku, který jsem měl. Vlastně po 7 týdnech nic nedělání a marodění, tak je už pro mě úspěch to, že jsem se do toho finále vůbec dostal. A byť jsem si pohoršil o 2 místa oproti rozplavbám a o 1 vteřinu, tak jsem spokojený, protože na tu 15-stovku jsem měl natrénováno a v úterý mě čeká moje silnější disciplína, a to je 800. Ono nic jiného mi ani nezbývalo, než to, abych to zkusil. A říkal jsem si prostě, buď to vyjde, anebo ne. Bohužel po nějakých 600-700 metrech už to nevycházelo podle představ a docházely mi síly, ale bojoval jsem do konce a jsem s tím výkonem spokojený. Byť ze začátku, co jsem viděl ty mezičasy, jak to bylo rychlý, tak mě těch prvních 500 metrů jako rychlej závod vůbec to nepřipadalo. Připadalo mi to, že to jedeme docela v takovým svižným tempu, ale ne úplně v brutálním, ale ono i to svižný tempo člověka po chvíli dostihne a pak už člověk to musí buď to vydrží nebo ne, bohužel nevydržel jsem to a doplaval jsem 4 vteřiny za osobákem.